Sexuológ Radim Uzel zažíva bizarné veci pomerne často. V Prahe je tak slávny, že sa s ním ľudia na ulici nielenže fotia, ale nájdu sa aj takí, ktorí sa nehanbia pýtať o radu ohľadom intimného života priamo v metre. 54 rokov žije v manželstve s jednou ženou. Dá sa to vôbec? Návod je pomerne jednoduchý. Existuje publikace, ktorú napsal môj kamarát, přítel a učiteľ, pán doktor Miroslav Plzák. Kniha sa jmenuje Klíč k výběru vhodného partnera pro manželství. To, když si niekto prečte, tak nemôže sa rozvádiť. Nebojte sa, čítať nemusíte. Pán doktor mi prezradil presný návod. Vybírá cílenie, vybírá s rozumem, a podle toho potom taky to manželství vypadá. Manželé by neměli být pořád spolu, aby si nelezli na nervy. A to je můj případ. Pan doktor vzpomínané celoživotně aplikoval v praxi. Tak tatínku, kdy k nám zase přijdeš na návštěvu. Já jsem totiž každou třetí noc sloužil v nemocnici, těch služebních cest, různých kongresů. Byl jsem častěji mimo domov než doma. Potom jsou si lidi vzácní a takhle to vydrží. Vy ste známa osobnosť aj u nás, rovnako ako v Čechách. Stávajú sa vám také prípady, že napríklad idete na nákup do potravín a stretnú nejakí ľudia a kladú vám zaujímavé otázky? Pochopiteľne nejhorší sú tí v hromadných dopravných prostředcích, pretože dělat sexuální poradnu v metru, no, lidí je tam spousta. Ale na jeden úsmevný prípad si predsa len spomína. Za mnou prišiel starší pán v metru a povídá, mám pro vás, pane doktor, dobrou správu. A pán, no tak to už jsem dávno neslyšel. Co pak byste mě řekl? Já jsem právě ten sex už pověsil na hřebík. Už po vás nic nepotřebuji. Martina Štefánková, televízia.